Doslova za týden se na to všichni vymrdáte. Děkuju Foxiku za tvoji největší podporu. Děkuju. Ano, přesně to jsou ty slova, které potřebují vždycky lidi slyšet, když se rozhodnou něco dělat. Přesně tyhle ty slova motivují k tomu, aby si dosáhl těch výsledků, protože vždycky, když ti to někdo zhejtí, tak to znamená, že můžeš mu dokázat pravý opak. Budu rád, Foxíku, když za rok přijdeš a řekneš, kámo, seš kurva dobrý, že jsi to dokázal, protože já jsem ti absolutně nevěřil. OK? Kouče, sama se k tomu nedokopeš, ale motivace je vlastně to, že to děláš jakoby pro sebe, že jo? To musí být tvoje motivace. Ty to neděláš pro někoho, ty to děláš jako sama pro sebe. Pravda bolí. A nebo se za rok potkáte v Mekáči? Uděláme sraz v Mekáči za rok! Kámo, ty vlastně čokoláda. Mám všem nemohla udělat, měli byste každý z vás větší prsa než já, ale jako motivace asi dobrý. Jsi prdlo už fakt. Ty vole. No dítě, a dítě, já to neříkám, abyste mi to schválili, že jo, Foxy. Já to jako oznamuju, že prostě jakoby na tom chci dělat, makat. Větší prsa než ženská, to je good motivace, ne? To už se snad na co zamyslí. Není. Hele, já jsem měl období, kdy mý ženě bylo, já nevím, 15-16 let a ona měla menší prsa a já byl docela tlustoulinkej a jako fakt jsem měl docela jako žhavý, jo. A motivace to pro mě jako úplně nebyla. Pro mě motivace byla to, že jsem vypadal prostě jako boost celkově. Víš, jako já jsem vlastně jakoby pak začal cvičit, aby já jsem teda jako nechtěl vypadat jako hubeně na té svatbě, jo, ale pak jsem začal prostě cvičit a dodržovat nějakou stravu jenom tím, že vlastně jsem si řekl, že moje žena jakoby je sportovkyně, ty vole, a já vedle ní vypadám jak totální bůřstík. Ale ten mekáč prostě byl fakt dobrý. Doslova nechápu, že vůbec se mnou žena začala chodit, jako jo. Jsem byl hodně jako OB. Myslím, že tady někdo kolem mě je, teda upřímně. Nemůžu se zbavit toho dojmu. Je ten Skruferi, no nevím. Viděl znáš, kam asi dal bonga, něco dělal, usnul u toho. Tak ty nejsi tlustý, kolik vážíš? Mám 84 kg asi. 85. Ne, musel bych se zvážit. Možná mám víc, nevím. Já jsem se dlouho nevážil, já to nechci možná vědět ani, to číslo. Tak a problém je, že já když začnu tloustnout, tak mě jde všechno prostě do boku, do břicha, ty vole. Prostě přesně do těch partí, kde to nechci mít, ne? Dive, tak tam to přesně všechno jde. Ty vole.
No kámoši, dělali jsme návrhy na trika, viděl jsem asi po roce, tak bylo co probírat, sorko. Skurfe, omluva přijatá, já ti děkuju. Stejně jako ty, si bych si měl sebou něco dělat, ale ty jsi vyšší, Mončo. Ono to musí být taky jakoby vůči výšce. Já mám 175 cm a ty budeš mít 180 něco, ne? Jsi vyšší, asi o půl hlavy. Něco mezi... Ne, to máš víc. To máš víc, jsi o půlku hlavy vyšší jak já. A já pokud se nepropadám do země, tak měřím furt stejně. Ty vole, to je filtrůčet, já budu tak lovatý, pokud to vynesu. Před 5 lety jsem začal běhat jako bývalý sportovec, zhubnul na vojenských 62 kg váha na vojně, pak ruplo koleno a byl po sportování. Já třeba proto běh moc nemám rád, upřímně. Mně přijde, že každý, kdo běhá, tak má furt nějaký problémy. I proto jsem se rozhodl jakoby spíš bruslit. Já mám hrozně rád bruslení. A tam jakoby zabíráš vlastně partie, aby ti to nešlo na kolena. Což je docela fajn. A plus já si spíš kolena oddělám podlahama, jako jo. Než sportem. To kolikrát jako, já jsem měl hodně problémy jako s kolenama. Když jsem dělal podlahy. A to můžeš mít prostě co chceš, jo. Já jsem měl i ochranné pomůcky, i prostě ty gelové podložky prostě na kolena, všechno. Ale to je hned jako jo. Prostě párkrát klikneš na to, na beton, vole, studenej a už se to veze. No, brutál trpí, no. Proto ty podlahy nemůžeš dělat prostě třeba do 60, to nejde. Kvůli sportu skoro mrzák. Jaj. No se říká, no, sportem k trvalý invaliditě, že jo? Asi skevík, ne, chat? Hele, ono úplně nejjednodušší, jakoby na hubnutí, protože ze začátku stejně hubneš hodně jakoby přebytku vody, a takový ty chromý tuky, tak ono úplně nejjednodušší je, když prostě začneš pít celodenně vodu, jo, prostě vypiješ 4 až 5 litrů vody. A třeba dvakrát týdně uděláš nějaký prostě pohyb. Jo, a dodržuješ stravu, když budeš, jakoby nemyslím tím dodržovat stravu, jakože si dáš nějakou dietu, ale prostě budeš snídaně, že jo, svačina, oběd, malý množství, tak ty prostě jsi schopná za měsíc zhubnout strašný ranec. Ještě tam něco bylo, ne? Jo. A pak už vlastně jsi na takovým tom bodu, že tam už musíš vlastně cvičit víc, abys proměňovala vlastně ty tuky za svaly. Jo, no, skurfí. Dáš si rum, panamskej, ne asi, Miki. Let's go. Jo, a prostě stačí úplně to nejmenší, je pravidelná strava, pak si půjdeš třeba, dám příklad jako Miki, já nevím, na půl hoďky zaběhat, dvakrát týdně, a ty
Když prostě tohoto jenom ten, to je to základ, jo. Nemusíš ani upravovat ten jídelníček, ale prostě jenom budeš dodržovat malý porce, ale pravidelně. I přesto, že budeš žrát úplný hovna, jo, typu McDonald, tak ty prostě jsi schopná do měsíce zubnout třeba 5 kg, jak nic. Úplně přirozenou cestou to z tebe vyplaví. A pak pokud se ti to, jako, budeš chtít jakoby v tom pokračovat, tak pak teprve začneš upravovat ten jídelníček k tomu, aby si jakoby dávala do sebe, že jo, ty důležitý věci, jako jsou sacharidy a co nejméně tuku. Co mě rozděval, ty vole. Popkám Kinder čokoládku, no a večer nejíst cukry, no. To je základ, no, Mončo. Cukry, hele, cukry si jest dopoledne. OK, cukry si jest dopoledne. Ale jakmile prostě přejde oběd, tak už bez cukru. A tam se dělají náhražky, že jo? Náhražky typu prostě si dáš zeleninu místo Kinder čokoládky. Tuky jsou důležitý, samozřejmě. Trochu jiný Mickey. V pohodě Mickey, buď jaký chceš. Od rána do večera, to se taky počítá? To se nepočítá, Mončo. Papriku, ne, si, šup, šup, šup. No, okurka. To, takhle jsem měl taky na hrašku, že jo. Vždycky, když jsem měl jakoby hlad večer, tak prostě paprika, okůrečka, prostě zelenina. Možná to zasítí a nazdar. A máš to. Suzan, tu pivko. No, to pivko si dej hlavně, hlavně 11. Ta prej, ta je hubnoucí. Jaký pohyb by to měl být? No, to by bych Lu doporučil hlavně ten sexuální. Ten je dobrý. Jí do prdele. Ale teď já se ptala, jsem ti doporučil pohyb. Ten je úplně, a ještě je příjemný k tomu, jo. Ten je dobrý, prostě, ten je fajn. Nemáš ráda? Ty nemáš ráda, lol. Ty zabil párka nějakýho? Když máš hned po ruce, no nemám, moje žena šla na masáž. Takže z masáže pak bude chtít, jo. Zásuvný, a pak jí došlo, že já to ještě nemůžu znát. Pohyb zásuvný. Mně nenapadlo, pohyb zásuvný čet.
Záleží. Že se sundal ten týpek, jak se jmenoval. Himbush. Nebo někdo úplně jiný, že jo? Čau, žábo. Jsi přišel na špatnou debatu, my se teďka nebavíme o chrápání. Čauko, čauko. Já se rovnou píchnu, pro jistotu. Tato babi mohla něco stát, co? Byl tam, no, Miki. Já jsem ho radši vzal, aby se nestratil, víš? Příjemné pro obě dvě strany. Jo, díky ti, není zač. Musíš to dodržovat pravidelně, no pak se hubne. Přesně tak. Potřeba to, tu pravidelnost tam spát. Hlavně ti to zlepšuje den i celkově. Psychiku, mentalitu, tenhle ten pohyb. Jo, jako ono se říká, že u běhu je to fajn na vyplavování štěstí, jo, ale tohle je dobrý, jako. Mě PSK má skoro dodělal, ty vole. Nevím, jestli ho chci, tyvo, tady bude ještě další a já chcípnu. Himbu, že zabil, tak dobrý. Typiko. On to má jinak nafetovaný.
sorry kámo, timing blbej. Co to z něho visí, vidíte to chat? Ty vole, ona mu zmrzla krev, když jsem ho zabíjel. Neskutečný. Provokatéři, to je hrozný. Přestat tahat, hormon štěstí se nejobě tvoří při sexu, nicméně já nevypadám šťastně, či vypadáš velice šťastně. Jenom si myslím, že svoje štěstí bys mohla ještě více podpořit. Mistr, než na chrápání, OK, žábo. Jak se daří jinak? Tak je z něho dneska den, kámo? Už se těšíš na víkend? Jo, právě mi začal víkend, pecka. Jako kámo, ale tohle přeháněj, ne? Tady to přeháníte, ne? Už trošku. A Jarčo, jak se daří? Čauko. Odměna byla nebo ne? To budu muset tak... počkej, tady je 10. Kdyby to mělo být v seku.